Ahoj, děti! Stránku nadepsanou červený obdelník zakončíme třetím cvičením. Tak, prosím, přečtěte si zadání. Výborně. Utvoř otázky a odpovědi, prohlížej a vyber. Tak, utvořit otázky a odpovědi k čemu? Asi tady k těm výrokům. Za jeden rohlík a jeden jogurt dáme sedm korun. Aha, tak teď je tady na řadě to prohlížení. Já si musím tady prohlédnout tu nabídku. Tak, jeden rohlík, ten je tady, ten je za korunu, já si to tady napíšu. A, takže plus, oh, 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 jogurt, že jo. A ten je tady, takže plus. 6 rovná se 7. Ano, takže vybírám. Ano, tak. Tady smažu, aby se mě to teďka tady nepletlo, protože si do toho budu malovat dál. Ještě druhý výrok. Za jedno pitíčko a jednu housku dáme 6 korun. Tak, jedno pitíčko, kde pak ho máme? To je tady to, to je 8, a houska za 2 koruny 8 a 2, 2 a 8 rovná se 10, tak to ne. 6 korun nám stačit nebude. Tak, vybírám ne. No a zkuste na chviličku přerušit video a tam ty dva další výroky vyřešit úplně samostatně. Tak máte, byl tam takový chyták, že jo? Mhm. Tak pozor. Za dva rohlíky, za dva rohlíky a jedno, to je takové krabičkové mléko, dáme 10 korun. Jeden rohlík stojí korunu, ale dva rohlíky stojí dvě koruny. Takže tady to je za dvě koruny a. Tady to mlíčko rovná se 5. 2 plus 5 rovná se 7, takže nedáme za to 10 korun. To určitě ne, ale kdybyste 10 korunou platili, tak vám to stačit bude a ještě vám něco vrátí. Zkuste to vypočítat. Jedeme dál. Zase to smažu. A za, co to je, tady to nějaká ta plechovka, jo přesní dávka, tak to je tahleta, tak ta stojí 7 korun a jedno mysli, to stojí 3 koruny, dáme 9 korun, 7 plus 3, 3 plus 7, dá se 10, hm, tak to ne, tak 9 ne, 10 korun, 9 kdybychom měli, tak to je málo, takže, joj, to se mně nepovedlo. Ať to vypadá trošku k světu, takhle a takhle, to je trochu lepší. No, ano, ne, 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 řešení. Ano, ne, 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 výborně. No, a co kdybyste si ještě k tomuhle cvičení vymysleli podobné výroky, podobné věty a dávali je sousedovi v lavici a jestli jsou pravdivé nebo jsou nepravdivé. To by mohlo být zajímavé.